Můj život začal ve chvíli, kdy mi došel čas, zhruba ve 30. Cítil jsem se strašně divně, jako by mě někdo pohladil. Chodil jsem do základní umělecké školy. Po půl roce mi zakázali používat modrou barvu. Proto potřebujeme minulost. Spekulovat, přepisovat, Cítil jsem se strašně divně, jako by mě někdo pohladil. Odevzdal jsem rukopis a spal tak tvrdě, jako nikdo. Cítil jsem se strašně divně, jako by mě někdo pohladil. Mě baví celkově grafické zpracování, to, že si můžeme jednotlivé věty, souvětí přečíst v tom zvětšeném fontu. A docela zajímavé je, že se to kombinuje vlastně s českým, s anglickým jazykem. Vlastně mě i dost baví, že jakoby to není zahuštěný textem, že se tam nějakým způsobem právě mění ty velikosti toho písma. Tak je to takový jako živý, že je ta kniha taková čitelná mnohem líp. Že to nepůsobí jakoby tak strašně formálně a úzkoprse, ale je to takový jakože hezky rozehraný. Takový filozofický deníček.